konečné za 1 minutu. Nádraží Podbaba. Příští zastávka Zelená. Zastávka Lotyšská. Lotyšská. Příští zastávka Vítězné náměstí.
a další vlakové spoje. Příští zastávka Chodkovy sady.
Staroměstská, přesto na metr. Příští zastávka Karlovy Lázně. Ze zastávky Národní divadlo v ulici Národní třída. Do zastávky Karlovo náměstí využijte linku 22 ze zastávky Jiráskovo náměstí. Karlovy Lázně. Příští zastávka Národní divadlo. Jeho náměstí. Thank you.
na metro. Příští zastávka Vítor. Vědí. Vystrčilovo náměstí, příští zastávka Svatoplukova. Thank you.
Svatoplukova. Příští zastávka Divadlo na Fidlovačce. Příští zastávka náměstí Bratří Sinků. Příští zastávka Nuselská radnice. Thank you.
zastávka Pražského povstání. Thank you.
Terminus, please exit the track. Linka 18, směr nádraží Podbava.